ruční digitální multimetry. Vidíme zde několik ukázek ručních digitálních multimetrů. Z nich každý má nějakou zvláštnost a proto se na ně podíváme blíže. Každý multimetr má vstupní zdířky. Vstupní zdířky jsou většinou dole. Bývají čtyři, někdy i víc. A všimněme si zdířky KOM, zdířky, která pro většinu měření je společná a dává se do ní přívodní vodič barvy černé. Zde vidíme něco podobného. Zdířka KOM se ale nachází až na pravé straně měřicího přístroje. U tohoto měřicího přístroje si můžeme všimnout, že zdířka KOM je druhá zprava. U tohoto typu je rovněž druhá zprava, ale proudové rozsahy jsou vlevo nad sebou. A zde u toho posledního rovněž zdířka barvy černé, zdířka KOM. A nyní se podíváme na přepínání jednotlivých rozsahů, případně měřené veličiny. U tohoto přístroje můžeme měřit jednak stejnosměrné a střídavé napětí, stejnosměrný a střídavý proud, odpory a navíc ještě tranzistory, diody a stupně Celsia, případně frekvence. Když se podíváme ještě blíže, napětí budeme měřit ze zdířky KOM a ze zdířce volty, to znamená pravá zdířka. Budeme-li měřit proud, musíme použít společnou zdířku KOM. Teď záleží na tom, zda-li bude ten proud větší nebo menší, takže při 10A rozsahu bude zdířka úplně vlevo. Při rozsahu v řádech miliamper bude druhá zleva. U tohoto měřícího přístroje rovněž je situace podobná. Zde je ovšem třeba podotknout, že tento měřící přístroj má mechanické blokování vstupních otvorů zdířek. Takže ještě než vůbec začneme připojovat měřící šňůry, je potřeba pomocí přepínače přepnout na rozsah, který budeme měřit. Nelze v případě, že v přístroji jsou šňůry, otáčet voličem jen tak jednoduše, protože v určité poloze bychom mohli zničit mechanické nastavení těchto klapek a přístroj by byl nepoužitelný. Rovněž u tohoto měřicího přístroje si všimneme, že můžeme měřit napětí. Napětí můžeme měřit napětí můžeme měřit ve druhé zprava, to znamená KOM, a ve zdířce pravé. Proud potom můžeme měřit mezi zdířkou KOM a buď to levou zdířkou, která má vysoký proudový rozsah, tady v tomto případě 10A, anebo mezi KOMem a mezi zdířkou druhou zleva, kde máme proudový rozsah 1A. U tohoto typu je situace podobná, zdířka KOM a volty. Doprava zdířka KOM a doleva proud anebo malý anebo velký. U tohoto typu
je situace stejná, to znamená kom a pravá zířka napětí, případně ohmy, případně herci, kom, druhá zleva miliampéry, kom a první zleva ampéry. V tomto případě maximální proud, který tento měřič umí, to znamená 10 ampér. Přepínače měřicích přístrojů. V případě tohoto přístroje vidíme, že je zde velké množství rozsahů. Všimneme si, že budeme-li měřit napětí, také máme rozděleno zvlášť na napětí stejnosměrné, napětí střídavé, proud stejnosměrný, proud střídavý a odpor. Kromě toho ještě další rozsahy pro měření polovodičů. Tento typ přístroje již nemá pro každé měření více možností. Určíme pouze, jakou veličinu budeme měřit a případně dodatečným tlačítkem určíme například u napětí, jestli to napětí bude stejnosměrné nebo střídavé. Obdobná situace bude i u tohoto měřicího přístroje, kdy vlastně určujeme pouze veličinu, kterou měříme, a případné další upřesňujeme pomocí modrého tlačítka. Zde je situace obdobná a i zde je situace obdobná.